Jaké to je sloužit teď v nemocnici? No, v současné době chaotické, náročné, psychicky i fyzicky vyčerpávající. Je něco, čeho se obáváte? Ano, obávám se toho, že mě sestřičky začnou postupně fyzicky i psychicky odpadat. Protože by tím teďka úsměv na tváři nechybí, tak si myslím, že brzo začnou být vyčerpány. Máte strach, že se nakazíte? Ani ne tak o sebe, jako spíš o příbuzné. A jak se chráníte? Tak, jak je předepsáno ministerstvem zdravotnictví. V nemocnici máme ochranné respirátory FFP2 bez výdechového ventilu. A tam, kde nejsme v kontaktu s pacienty, tak běžnou chirurgickou rouškou. A je něco, co byste vzkázala veřejnosti? Ano, aby používali selský rozum. A protože mně přijde, že jsou dva extrémy, jeden, který to bere smrtelně vážně a druhý, který to zase bere na lehkou váhu, takže si myslím, že když budou dodržovat všichni nějaký základní hygienické pravidla a nosit ochranu úst, tak já osobně si myslím, že je to dostačující.